Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Pokud jste si nedávno všimli, tak byla tady taková soutěž. Ta soutěž už byla vyhlášena a jsem tady dneska s výhercem té soutěže. Ahoj. Čau. No a jak už podle názvu té soutěže, podle toho, po co v té soutěži šlo, víte, tak si tu stanici Kravky u spawnu spolu teďka postavíme. Tak. My můžeme jít na to. Tak nejdřív asi zkusíme dát ty prostřední perony, jak jsi chtěl, tak bychom dali nejdřív do boku. No, teda. Jo, to vypadá pěkně zatím. Jo, asi tady odbourám tady tu zrůdnost na té straně. Jo. Yeah. Už ti to povedlo? No, tak to je něco jako moje matematika, ta se mi taky nikdy nepovede. Takže, perony bychom měli a co dál? Museli bychom postavit tu nádražní budovu. Dobře. Ale ještě nejdřív postavíme ten terén. Krása. No, nice, takhle třeba, no. A postavíme tam tu drážní budovu. Jo, to by šlo. A nejlepší bude vidět, jak je to tady zadělaný v té zemi. Možná bychom to mohli udělat ještě tu střechu. Jenom jestli můžu, jakože... Jo, tak, jakože cobblestone jako takhle na stranách a... I takhle, ne? To by šlo. Prostřed toho... ty spruce. Takže, jak to uděláme v té zemi dlouhý a hluboký? Nevím, to je na tobě. No. Nice, tak já to mezi tím vyplním ručně. Samozřejmě. Že ruční práce je vždycky nejlepší. A jo, jo. Jo, mohli bychom to udělat ještě těma plejnama. A ještě jakože takhle třeba. Vypadá možná trošku líp. Jaký tam dáme dveře? Třeba ty Dark Oak. Okej. Okay. Jaké tam dáme zatím? Jo, to nevypadá zase tak špatně. Akorát možná ty trámy bychom mohli zrušit spíše, že to vypadá takhle. A možná tu střechu ještě zkusit, jak to bude vypadat. Jo, taky by to šlo. Aby to nebylo celý takový jednolitý, že jo. To je možná lepší takhle. Já začnu asi dělat podchod. Okej. Okay. Tady bude jakoby druhá čekárna. Na tenhle ten. Takhle. Jinak hodně dobrá videa. Jo, děkuju. Nevím, jak to tady mám zabudovat toho terénu. Já nevím, že tady to takový... Tak terén můžeme vyřešit potom, když to... No, tak budu. Můžu postavit ty lavičky. Jakože lavičky. Schody. Dřevěný. Ano. A přemýšlím, jak ti pomoct nějak, no. Právě, že já nedokážu stavět ve dvou. Tak tady budu kolem lítat, no. Budeš mít dobrý záběry. Počkej, tak na to jsem se... jakože A v kůlu, přitom vybírám schody. Já musím nastavit FOVčko, abych měl úžasný záběry. No. Takový nevychytaný. Ale nějaký lavičky se sem hodí. No, mohli bychom tady dát nějaký lampy. Já už vím, co budu dělat, já tady postavím vesnici. Vždycky jsem se chtěl pojmenovat nějak podobně, no. Jako mohl bys si to když tak pro jistotu změnit? To jde jenom jednou měsíčně, myslím. Jo, to jde, no. Asi pamatuju, jak já jsem si měnil jednou jméno na I Love Kundy a pak jsem toho trošku litoval. Taky tady vidím tajnou skvíš. Že? Kterou si tady asi zanechal. Můžu jo, tady vím proč, protože tady jsem to Vorteritem ukrojil a pak jsem to tady dodělával to. Tak hlavně ono s těma entitama
je to takový složitější, protože... Se můžou despawnout, no. No nejenom despawnout, ale i koleje v podstatě jsou entity. Jsou to vlastně item framey a to poznáš podle toho, že ty koleje vidíš na omezenou vzdálenost, ano, správně. A vidíš ji na stejnou vzdálenost jako třeba item frame. Tady je armor stand a item frame. Když se o něj vzdálí na dostatečnou vzdálenost, tak to zmizí. A zmizí to ve stejné vzdálenosti jako ty koleje. Yeah. Jo, tady ty sloupy jsou možná moc blízko tý, protože když tady dám 814, tak... Jo, to jakože přikáží, ale můžem to rovnou vyšéfit nějak takhle. No to samý tady, no. Ale otázka, jak to udělat? Já bych to mohl udělat... Počkej. No. Nechám to na tebe. Ten čas letí. Letí hodně. Čas letí jako při tornádu smetí. Jo, jenom se zeptám, jestli no. Takhle tím, tady tím nic neničím. Neničíš, právě že to jde. Jo, dobře, díky. Akorát, počkej. Určitě si vzít Gravel a představit jakoby tu cestu k tomu. Když se na chvilku otočíš, tak ten kopec už tady. Jo, otočím se. Plot. Ježiš. Tady to trošku zmizelo. Tohle to vypadá dobře, ne? Právě že taky si to mohli rozvrhnout, takže já budu stavět vesničku a ty nádraží třeba. Mogu. Našel jsem barák. Já všiml jsem si, že ti tady nějak nejezdí na jak jsem říkal. Náklady? Nákladní vlaky, samozřejmě. No jezděj, ale já jsem spíš fanoušek tý osobní dopravy. Taky jsem si vyhrál. Udělal jsem menší restauraci, jak si řekl. No vidíš. Akorát možná bych ji přenesl i sem, ale... Jo, klidně. To bude muset být trošku podstratný. Tak to nevadí. Když je i Negriliho viadukt, tak... Jakože... Když je i Negriliho viadukt nad silnicema a nad vším, tak proč by nemohla být restaurace? Teda nevím jako... Regiojetový banán úplně nevím, ale okej. Okay. Najbert jednička tady je. Taky vypadá dobře. Akorát jediný, co jsem včera nechápal, tak byl rozdíl mezi tímhletím a tímhletím. Jo, tady uprostřed. Jsem se všim. Tady máš 2 pixele asi, no. Uprostřed. Ne, tady máš... No, uprostřed. Koncu potvoru. Před hodinu a půl jsem si tankoval kolu, no. Kolem jak se došla. Už nemám jak dohánět spánek. Bůh. Dej si Red Bull. Vyřešil. Energiťáky. Nepil. I když už teda na ně mám věk, ale... Ne. Prostě ne. Pořád ne. Je to sem jako alkohol. Je to špatná věc. Pamatuj si to. Jasný. A toto určitě dám do videa, protože... by bylo vidět, že jsem vzorný muž a... Ovlivnil dnešní mládež. 810. 810, no. O týhle si jsem nevěděl. Já taky ne. To samý o tom banánu, že má víc variant. Teď si tady nakopíru barák. Dáme si nějakou moderní vodu. Ach jo. Prosím, tak špatný. No, tohle se už nebude moc. Dobrý, no. Nějak tak by to šlo. Akorát nevím, co budou dělat, když začne pršet. Jo. A ještě posezením. Samozřejmě si můžu vytáhnout svačinu, sedlouci. No jo. Počkat na to, až přijede. No. A největší sranda je, že vlastně všechny vlaky, které tady stavějí, tak jedou jenom v jednu stanici. Jo, tenhle ten. Jo, to není špatný.
Ten vypadá strašně dobře, ten film právě. Akorát nechápu, kam dali všechny ty vagóny, jakože prostřední. Tohle ne. Prostřední on asi není. Nebo když tak tam můžeme dát ještě... Tohle je prostřední. A nebo tam můžeme dát ještě... Jo, tenhle, co to je? Tak koncovej, jo. Nice. No. Bude takovej kočko pes. Ano. Je to škoda, ale... Jestli víš, jak to, jak jezdilo jednou potom po Sáském Pacifiku. Jak jezdila Hydra s Patrem. No. Tak tomu si říkal kočko pes. Nevím. Tak jo, tak my doufáme, že se vám toto video líbilo. Bylo to trošičku občas chaotický, ale nevadí. A my se s vámi loučíme. Mějte se krásně, skladejte básně a čau čau. No.